V tomhle videu vám chci ukázat úplně autenticky, jak se připravuji na svap, na živou akci, která tady v Plzni za pár dní bude. A já tam ráda chodím, obvykle tak třikrát, možná i víckrát do roka. A během týdnu předtím si v komoře, v tašce vlastně ukládám věci, které vím, že tam na ten svap můžu odnést, ať už jsou to domácí potřeby, hračky, oblečení a tak. Ale protože je to takový myšmaš, tak stejně nakonec pár dní dopředu to musím vyndat, abych to připravila těm dobrovolníkům na svapu, ulehčila práci a nenosila jim tam tenhle myšmaš, abych to rozdělila do základních kategorií, řekněme, na dětské oblečení, nejlépe ještě větší, menší, i když já už ho mám celkem jakoby kategorie těch školáků, řekněme. Potom dospělácké oblečení a hračky, případně domácí potřeby nebo další. Takže si na to vždycky vyhradím trochu času, abych to nedělala v poslední hodině, než půjdeme, protože to by se mi už potom nechtělo, takhle vím, že to mám připraven a můžeme vyrazit. Nejprve tedy všechno rozdělím do těch skupin, co potřebuje nějak dát k sobě, nebo zagumičkovat, nebo zalepit izolepou, opatřit nějakou páskou, tak to ještě dodělám. Možná v té kupě těch věcí zjistím, že tam je ještě něco, co nechci dát na svap, jako třeba elektroodpad, tak ten si dám rovnou stranou a připravím ho, protože kontejner tady máme relativně blízko. A potom to celé nachystám do tašek, ve kterých to už na ten svap ponesu. Není to velká akce, takže vím, že tam můžu přinít s látkovou taškou, že si to tam ty dobrovolníci vyndají a zase mi tu tašku vrátí, tak to nemusím nějak speciálně balit, ale takhle to prostě rozdělím po těch kategoriích. No a protože tohle to bylo to, co se mi tak nakupilo během dnů, předtím celkem z některých menších, některých větších třídění, tak se ale ještě před každým svapem chci vždycky vrhnout na to, co mají děti aktuálně v komodách, v šatních, abych se podívala, ověřila si, že tam nemají zbytečně věci, které už jsem na ten svap dát mohla, když už je ta příležitost. Především tedy jdu jako první k dceři, která je mladší, abych se podívala, co je jí malé, nebo co skoro nenosí, co je obnošené. Co je jí malé a je hezké, tak určitě na svap dávám, nebo co skoro nenosí. Co je obnošené, tak nám se rozhoduje, jestli to dám jenom na hadry nebo ještě na ten svap, ale rovnou při jednom to vyndám z toho šatníku, aby jsem to tam už nenechávala. Nedělám úplně systematickou probírku veškerého oblečení, že to by zabralo mnohem víc času. Možná u vás ještě víc času než u mě. Ale prostě se zaměřuji na to, co tak nějak tuším, že úplně u nás neletí a co snadno můžu vzít a připravit do té tašky na svap. Zároveň u syna se podívám také do těch jeho šuplíků a přesunu, protože on je starší, to, z čeho už on vyrostl a co tedy může rovnou zdědit po něm dcera, tak to přesouvám, nebo to ještě uložím do mezistanice, krabice v komoře, kde jsou věci, do kterých děti musí ještě dorůst. Případně, když tam najdu nějaké věci jako na vyprání a podobně, tak to taky samozřejmě ještě zachytím a provedu. No a mám to připraven a mám z toho radost. Takže, abychom si to shrnuli, využila jsem chvilku, i kdy děti nejsou doma, a probrala jsem oblečení, které chci vzít na svap, přičemž hračky a jiné věci ty udělám s dětmi, až budou doma přes víkend, ale výsledek je. Něco už jsem dala, nebo takhle. Mám tady jedny tepláky, které chci se zeptat syna, co s nima, jestli je chce. Pak tu mám kupičku věcí, které budou na svap, ale musím je předtím vyprat. Proto je to dobrý dělat pár dní dopředu. Pak tu mám kupičku na svap. A pak tu mám kupičku, kterou si myslím, že už ani na svap nepůjde. Že to už by nikdo nechtěl. Takže to je úplně pryč.
A když se podíváme vedle, tak moje přípravy, kromě toho, že mám ty tašky na svab, tak ještě tam půjdou. Některý přebytečný pokojovky, kterých mám taky dost a kterým se daří, tak některý zase daruju, abych měla volný parapety na sázení teď na jaře. No a pak mám hned elektroodpad, to si připravím ke dveřím, protože každou chvíli chodíme kolem toho kontejneru. Tady vidíte, že? Tamhle. No a pak mám už ty ukazované tašky s oblečením dospěláckým a dětským. Vidíte, že toho moc nemám. A hračky pár, co jsme pozbírali za ty poslední měsíce, kdy jsem to dávala takhle do té tašky do komory. Tak to je všechno. Věřím, že se vám i tohle autentické video s povídáním líbilo. Taky si zkuste nějaký svap. Nemusíte to hned hrotit a třídit na to věci týden, ale mě se osvědčilo si vždycky to takhle trochu připravit, aby jsme to nemuseli řešit hodinu předtím. A je to fajn metoda, jak darovat to nepotřebné. A zároveň při tom třídění hlavně toho dětského oblečení si já zase osvěžím, co třeba dětem chybí a po čem se tam můžu přímo na tom svapu dívat. Tak se mějte hezky. No vidíte, už se mi to tam zbortilo. Tak se mějte hezky a já se budu zase těšit někdy u nějakého dalšího videa.